CS2 nám stále ubývají FPS, objevilo se nejlepší AK Blue Jam, ukážeme si trofej na CS2 Major a ještě se dozvíte něco o giveaway. Na platformě X Tower CS2 zveřejnil výsledky svého testu s FPS kam na stejném počítači a se stejným nastavením. První test provedl v říjnu a druhý včera, tedy 15. ledna. Když se podíváme, všechny mapy, kromě Ancientu a Vertiga, se zhoršily, což není dobré, protože CS2 je sama o sobě dost náročná hra. Průměr FPS na všech mapách klesl o něco málo přes 1%. Osobně si nemyslím, že by to byl špatný výkon od Valve, protože se zaměřují na boj s cheatery. Teda, aspoň doufám. Zároveň pracují na novém kontentu, který nám stále chybí. Nicméně by mohli více optimalizovat svou hru, aby se to dalo hrát na všech počítačích. Největší novinkou dneška je toto AK Blue Jim. Není jen tak ledejaké, protože je to jediné Factory New 661 pattern na světě. Lidé se pokoušeli získat toto AK víc než desetiletí a konečně se to podařilo. Jak uvedl Ohnepixel na svém Twitteru, cena se pohybuje kolem 800 tisíc až 1 milionu dolarů, ale ve skutečnosti záleží na majiteli. Může si klidně říct o více, protože je to zatím jediné AK Blue Jam v tomto stavu. I když jsem našel nějaké spekulace, že existuje i druhé, tak jsem nenašel žádný důvěryhodný důkaz o jeho existenci. Musím dodat, že tato aktuální verze vypadá famózně. Zadím se, že se nám za chvíli na tomto AK objeví čtyři titánky, což jenom přidá na jeho kráse. Než se vrhneme na trofej, tak tady máme sponzora. Sponzorem dnešního videa je stránka Sell Your Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a hlavně výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód TRIBE, tak navíc dostanete 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Máte zde na výběr z několika platebních metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Sell Your Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Už 8 let jsme měli stejnou trofej za Major. Osobně se mi líbí, ale uznávám, že by to chtělo něco nového. Zejména, když to bude první Major v CS2. Možná bych uvítal něco jako pohár, který se uděloval za Kolín v roce 2014. Samozřejmě by se s ním měli vyhrát a dodat tomu pocit, že to patří k CS2, nikoli v CSGO. Asi se musíme nechat překvapit, ale doufám, že to nebude odfláklé, jak tento pohár, který na Natsu. Upřímně to ale vypadá docela dobře, ten papírek pěkně symbolizuje nedodělanost trofé, což vlastně i platí na CS2. Každopádně mi napište do komentářů, jakou trofej byste si vy představili pro první mejče v CS2. Právě probíhá giveaway o tuto emku. Zapojíte s likem a napsaním komentáře pod toto video. Pokud si chcete zvýšit svou šanci na výhru, tak dejte like a komentář pod všechna lednová videa. Vyhlášení proběhne na konci ledna. Tak jo, toto bude ode mě pro dnešek všechno, já vám děkuji za slednutí a uvidíme se zase příště. Zatím, ahoj.